metal. Metal granáty. A jo, to se mě trefí. Kámo, takhle velký hovno jsi ještě neviděl, prostě, vole. Dobrý, je pořád. To je Fat Lard, prostě, to byl Big John. Oni jsou furt větší a větší, prostě. Já bych chtěl mít hovno, cuc. Už dost. Prostě to by bylo povolání, aspoň SROčko, hovno, cuc, ty páles. Spin jokery. Spíčovky. Tak to třeba přidej. Teďka beru z toho hovna. kusu a teď tohle to co? To mi zapečeš. Ne, nezapečeš, to se asi nezapíká. Hej, čůma. Vtipně, když to beru z toho. Je to na to pouka. Kdybych ještě udělal sluníčko. To je realistický pouk. Pouka. Víš, takhle říkám, hihi, jsem špinavý, umí mě. Vlastně mám ruce odhovené, hej, ty spotky jsou úplně erotický. Podívej.